lidi, tady k tomu, sorry, to bude jenom 11 dlouhé video, já z minut teda. Tady mám maketu iPhone, to není reálný iPhone a dneska ho jdu rozbíjet, jo. A točím to videjko, jsem opatrný, protože minule jsem rozbíjel to nějaký Redmi s kámošema a řízl jsem se do malíčku, bro, display. Mě takhle řízl, ale zatím ten iPhone zepředu, teda ze zadu vypadá takhle, z boku vypadá takhle, teďka nevím, kde má to tlačítko, ale tady má tlačítka. A předek vypadá takhle, takže lidi, upsí dupsík. Já si dám tenhle mod a 3, 2, 1. Oh shit. Ojoj. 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 Oh shit. Protože mně přijde nová maketa iPhone 13 Pro Max. Tohle je nějaká asi 12, já nevím. A je to maketa, protože tam ani baterka není, to jde vidět. Takže 3, 2, 1, špičatým! Oh shit! Opatrně otočíme. Nice! Potom to vysmetu pryč, kde nikdo nechodí. Protože to je hned blízko, tam nikdo nechodí, takže tam půjdu to dát. Ojoj, do kamery. Tak ten iPhone je extrémně zlomený a moje kladívko asi tež. Ok, miniaturu si dám. Kladívko. A s iPhonem. Oh shit. Tak ten iPhone se tak ulomil. What the hell? Tady si dám miniaturu, čekej. Já si to vyfotím. Dobře, vyfotil jsem si třeba miliarda miniatur s kladívkem a s iPhonem. Jíra jsem mám hodil do toho bazénu, co tady máme. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Počkej, já jsem se nekoukal na ten displej, že? Já jí sklíčko. Opa. Hotovo. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Kamo? Tak jako? Opa. Tady je ta kamera, kterou jsem už rozbil. Vypadá tak brand iPhone 15, akorát rozbitej. Tak já to dám tímhle. Pana nebo orel. Já jsem to myslel. Já jsem to hodil tady. Pana nebo orel. OK. Tohle nevím, co je. Oj. Něco mi z toho padá. Ani pes tam nechodí. Uj. Tak kámo. Tak to neznělo dobře. Oj. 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 Opatrně. Já tady jsou vedle toho telefonu sklíčka, ale nepích jsem se. Joj. Tak ten iPhone. To je technologia. Když si koupíš, kámo, iPhone z čínského tému. A takhle ti dorazí, bro. Asi. Ale já jsem si koupil tu maketu a ona mi jede z Číny. A babičce to přišlo za 14 dnů vám přijede maketa 13 Pro Max a to jede fakt z Číny. Doufám, že to nebude omlácené, když to jede z Číny. Asi vtipy tohohle dna. Dobře, už to točím 4 minuty. Ještě to. Já už nejsem tak dobrý v té matematice. Ještě 5 minut můžu točit. OK, ale lidi, tohle... shit. Ale ty tlačítka. A tohle tam pořád je. OK. Lidi... Opřu se o něco kameru, ale nevím moc co. Ale já nevím, jestli to, že ho půjde vidět, ale... Tak ale já se otočím kameru. Kamera otočená, bez střihu. Já tohle videa nestříhám, já se natočím video bez střihu. Třeba jako Matem Vita pořád stříhá, a Dazer, jenom když se to točí střihom, tak nestříhá. Já tyhle videa nestříhám z důvodu toho, protože jsem lenoch jak prase.
No, tady to nechcem. Já nevím, o co mám opřít ten telefon, už tady hodím třeba minutu. Dobře, tak telefon si opřu. Ne, to neví tráva. Zase, no. Tak telefon co opřu tu, ne? To nevidí zase maketu, to vidíte tady koš. No dobré. Jediný způsob tady není. Jako já bych si to mohl opřít do toho, ale tam moje díra až pryč. A tam se mi to fakt nechce opít. Já jsem celou dobu také stupít. Já i tráva mi vletla na zadek. No nic. Tak to já lidi nevím držet ten telefon. Ale já musím držet telefon v levé ruce, k důvodu já jsem pravák. A kámo, já bych jinak netrefil kámo ten telefon. Tady ta kamera už je rozmlácená. Upsí. Ha? Ojojojojoj, já jsem ten telefon udělal na půl. Shit. Neřízl jsem se, štěstí. Ale kámo. To je prostě takové to board smashing. Jak natočil ten Plane Rock, nebo jak se jmenoval. Hra odejděj. Tady se teďka ničí, demoluje. Demolace. Kurňa. Demolace, kámo. Kámo, to byla rána. To je prostě kus plastu, prostě kov. Nice, kámo. Ok, můžu se dostat nějak do toho telefonu. Já vím, že to může být nebezpečné, ale já tam jsem v tom telefonu. Jak to mám teďka zabrat, ale. Kámo, to je dobrá iPhone 15. Fakt dobrá, kámo. Karel, musíš tady jít, když já zrovna točím video. Kámo, tak jestli chceš, tak... Kam se zaběh? Kámo, jestli chceš, tak... Pozdrav do videa. Vidíme ti zadek, pozdrav do videa. Klasický káje. Dobře, tohle je vždycky dělám můj cyklikou. Odsuneme to, dám do té bejsky. Jo, ale... Kámo, a to bude jako iPhone 15. Shit, mi se to rozdělilo na 2 kusky. Z důvodu, proč tu maketu rozbíjím, neptejte se mě, jo, já vám to klidně řeknu, jako, ale babička, já jsem chtěla ráno, aby mi dovezla tu maketu zvenku, ona tu maketu rozbila omylem, ale jsem si ji dneska zeptal, já můžu tu maketu rozbít ona? Klidně, když už je to rozbité. A já, nice. A teďka čekám na můj iPhone 13 Pro Max maketu, kterou už nebudu rozbíjet. Ani nevím, nepůjde rozbíjet. Že jsem našel kachličku, lidi. Kachlička. Tak to jsem udělal dobrý iPhone. Kámo, box free, to je ten nejlepší iPhone, co existuje. No co čumíš? Odejdi, Karel. Kam běžíš, tam jsou střepy, ty blbečku. Možná to nejsou střepy, možná je to nějaký plast. Špína. Někteří se proč tam byl takový zvuk, možná Jira vyhazoval flašku od piva. Ale kámo, hoši. Tohle tady pořád zůstalo, kámo, protože to je jenom vydesignované. To hodíme tady do koše. OK, ale teďka nebudu mít maketu, ale dostanu maketu. Prostě takové to, když chceš nový telefon. Kdyby to byl prostě reálný telefon, tak prostě když chceš nový telefon, ty jenom rozbiješ telefon na kousíčky. To jsem dneska udělal s Lexou. On chtěl rozbít hodinky, protože oni nefungovaly. On je rozbíjel a nic. Já jsem rupl displej, že jsem do nich tlačil. Potom jsem je hodil o zem, kamo, a rozbil se. On to chtěl a on má ještě jedny, které též nefungujou. A prostě, když chcete rozbít to
když chcete nový telefon, chceš iPhone 13 Pro Max a máš třeba iPhone 11, jo, a ty rozbiješ ho na milion kousků, Karel, jdi pryč, točím! A jenom, mami, já jsem se rozbil nový telefon, a ona. Ty máš Android, congratulations, konečně vítej v androidácké rodině, a tak ty. Já jsem chtěl iPhone 13 Pro Max. Já jsem měl bublinu mě v puce. Co tam? Honza už přijel domů od někud, kamo. To se s kamo úplně pus. Neříkej, že jde ke mně. Počkej. On jde ke mně? Já se omlouvám, že jsem poprvé střihl paní od Honzy, tady akorát mluvila, že jsem já říkal prostě, co tady je, tak já jsem se koukal dopředu a já, co tady děláte? Ona se řekla, že Honza jde prej ke mně a najednou tady není a já tady celou dobu rozumím maketu, budu točím video na YouTube. Ještě pár, třeba 30 sekund a už končí video se automaticky, takže lidi, děkuji za sledovanost a děkuji, že se budete koukat, jak jsem rozbíjel tady iPhone. Ale prostě když chcete nový iPhone, tak kámo, rozbíjte svůj starý iPhone a dostanete nový. Tohle prosím, nezkoušejte doma, může to být plný sklo, ale já už jsem v tom profesionál, protože já každou věc rozbím s kámošema.